Petr Prachtel, nebo Prachtl? No, Prachtl radši jo, no ono Prachtel, já nevím, ono to na hrobě, tam je tel i tl na těch hrobech, jo, na to na centrace. Renesanční člověk, no to ne! Obrovskýho záběru, kežby, ale převážně horolezec, jumper, vynikající malíř, kreslíř, ale i básník. Jezus Maria, to jsem dlužnej! No. Peťo, ale dneska to bude hlavně, máme na to slabou půl hodinku. No právě. Tak já se to budu snažit korigovat, protože tvoje vzpomínky a vůbec tvůj celý Jím projev je hodně, jak chapadla chobotní se z tebe se to prská. Dědek je osamělej. Jako, prská to z tebe jako z lávy, jo, teda z lávy, jako láva ze sopky se to z tebe zine i ze vším tím. Nemá bábu, která by ho omejvala, ale to je chudák dědek osamělej, proto on pindá. O zóře to bude taky, ano. Tak já myslím, že ty pindy, jak ty říkáš, jsou velice zajímavý. Já to budu nějak korigovat, budu se snažit usmívat, protože... Tvrdě to koriguji. Bylo mě mírně vytýkáno, že v minulých dílech jsem příliš vážný a myslím, že s tebou to úplně tak vážný nebude. Tak jdeme na to, jak ses dostal k lezení, když to tak říkají od Adama. Oni říkali, ten brzící bundy dal a ta babka Mary říkali, že prej jsem hamtal okamžitě. V podstatě jako plas... Už jsem se pokoušel v těch cihelnách a tam na tom žlutým kopci, že prej jsem hamtal automaticky, jako prostě to jsou tyhle rudimentární pohyby. Jo, prostě tam a snažil jsem se uniknout z toho reálu tím hamtáním. A proto taky jako ten první ten házel, ta tura, a to jako se řekne, že ne, na tom babím lomu, jo, to bylo asi ve 3 letech snad. Tam je hřebínek a tam ten plíš a my jsme tam hamtali, tam je takové po takových věžičkách, jako já nevím, co to je, nějaké svor nebo něco. Jo? Já si ti do toho odvážím vstoupit, brzdící plíš, to je přezdívka no, toho to orce, je mýho otce, je máma, to je nebožtíka, na to není čas, jo. Ale... A seš ročník 1938, narodil se z Brně, takže zatím levo zadní jsem se narodil. Necháme stranou celou tu anabázi ke konci války a to tak dále. Bylo něco vražedního, radši to necháme. Případně je v knize, teď zkusíme to, co v knize není, zas narovnáme, co je třeba v knize i špatně o tobě, co Boris Hlaváček udělal, teď chystá ten druhý díl, nicméně jsme po válce, ty jsi stále v Brně a už nějak regulovaně lezeš ty soulíčka. Myslím, že je úživný to upřesnit, jo, protože tam, co běží, to není přesný. To je částečně seklý gulaš. Když to upřesníme, tak to bude ono, protože co si mají vzít ty následovníci? To musí být přesný, to musí být pressure, že prostě deníková, to musí být literatura faktu, jinak je to úplně k hovnu. Jo, a tak dále, takže prosím dobře, tě. Dobře, takže jsme v Brně, po válce. My jsme už po válce v Brně, jo. Aha. No, v Brně jsem spíš lezl po stromech jenom. A to v Lužánkách, já jsem myslel, že vylezu na každý strom. Ty, když teďka koukám na ty buky tady. Ne, nejsem si tak jistý, že bych každé strom vylezl. Ale říkalo se mě haluza, poněvadž jsem lezl po stromech, jo, jako dobře. Dobře, když byla Majka třeba, jo, která, ten pretty pentle, jo, když se šplhal po tom odlopaným kmenu, tak jsem se toho taky zúčastnil, ale musím ti říct, že někdy byli dobří už tenkrát, že dokázali jít tím opičím, tím jako sokolíkově na tu Majku, jo. A to nebylo tak jednoduchý, jo. A to byli taky sportovci, ne jsou až teď sportovci, byli i ti, co chodili sokolíkově na tu Majku. Toho jsem se zúčastnil a bylo to dobrý. To bylo, jo? Ale potom nastala lezba jako taková, v podstatě nastala až v Lomech v Jihlavě od roku 1948. Tam byly rulový lomy, jo, kde teda jsem zhrdal smrti a dobýval tam šutry, jako SIO2, teda křemeny, křišťály. No a samozřejmě to byla velká motivace, jo, to se lezlo v těch lomech. Ještě jenom jeden jménem Kraus ten potom odpadl, jo, a tak jsem tam vlastně lezl free solo. A to už byly regulérní, kdybys toho nějak ohodnotil? No, já jsem měl takového průvodce do 1 až 5, jo, to jsem nikde nedosáhl, to jsem vylezl jenom 4, to už jsem byl na zabití, a fotr jedno, tam mě viděl, jak lezu jednu trojku, a říkal,
ty pocen, ty vole, ty jsi jedno noho v hrobě, okamžitě toho nech, jo, já ti to zakazuju, vykřikl ten brzdiciplí. No tak jsem nedbal samozřejmě. Ale pozor, ty šutry, který jsem při tomhle tom lezení jako tam dobýval, ještě teď jsou vyloženě dobrý a jsou ozdobatý sbírky. Aha. Jo. Takže i minerálok taky jako jo. Na doplnění. Bylo to spojený, bylo to spojený s takovou poezií těch toho hypokrystalu. Nicméně s tátou jsi někde, jestli si správně pamatuju, v 11-12 letech. No já jsem ho postavil přes hotovou věc, že musíme do Tater. Já jsem totiž samozřejmě toužil, každý touží po větším světle vejšek. To není tak, že někdo nechce do těch vysokých hor. Všichni tam chceme, ale většina se tam prostě nedostane, poněvadž tam je velká tlačenka, jo, a teďka teda bohužel ta komerce a tak dále. No a tenkrát to bylo přes to STB, jo, že to nebylo, tak se nedostal. Jo. A všichni tam chtěli a já taky. A Zora taky. Zora ještě víc než já, bohužel. Ta chudák to špatně snášela. Nedostali jsme se tam. A to je ten maňas, který teda přetrvá až za hrb. Jo? Dobrý, tak zatím jsme někde přibližně v roce 1950 a ty začínáš v Tatrách. A já začínám v Tatrách, já jsem vyšel na solisko, já pan Fotrovi, tomu brzícímu Bundidálovi, tomu Plišovi, že obejdu jezero, že jo, že zase ten, do 10 minut jsem zpátky. No přišel jsem za 3,5 hodiny, pak jsem byl na solisku, jo, a on mezi tím, on tam se svalil, jo, babi ho natírali, on jima mastma tak různě, Kolínskou a tak dále, jo. A když mě uviděl, tak mě chtěl insultovat. No já jsem samozřejmě teda jako pochopoval, začal toho holka ukázat, tam jsem byl, tam se sejdeme opět a tak dále. A on to zežral i s navijákem a říkal, tak jo, tak dobře, tak jdeme na Lomníčák a tak dále, jo. Takže v 50. roce, to mě bylo 12 roku, tak jsem byl jako ve vešce. A myslel jsem si, že dorazím až do hodně velké vešky. Já jsem na to trénoval, no bohužel teda mě to nebylo jako přáno. Mě nebylo přáno kde co, že jo. Dobře, a dostal se ve svých 14-15 letech do Prahy na studium Holárky. Jo, Holárka. A tam začal trošku vážněji, zorganizovaněji svých podílek. To... No, my jsme jednou, jako tam byla nějaký avizo, že tam bude den otevřených skal, takzvané, jo, jako čertovy skály učené. Tak jsme tam razili, ale my jsme teda lezli jako, já nevím, jako jsme tam lezli v šárce a tak dále, s nějakým bekem na porážku, s takovým kusem nějakého špagátu, na bejka, když ho tahli na porážku. No tak to jsme jako už lezli, ale organizovaně, jo, a jako řekli, běžte tam a budete organizovat. No tak jo, Lásková alias Zibrinová se hromali s Bundidálem a tam hamtali. No a já, když jsem to viděl, já jsem zavěsil, že jo, protože já jsem neměl po něj ten statný padesátník ještě schopný do kolmí jako vlíct s nějakou mladou babou. Ona byla tenkrát mladá a byla pohledná, ta Lásková. No a já jsem teda solo, jo, Jesus Maria, oni hnedka ryčili a řovali, ty se zabiješ a tak dále, já jsem nedbal a tak jsem pokračoval free solo, že jo, samozřejmě mi to přišlo normální, mně to nepřišlo, že by to byla nějaké tento styl nebo jo, něco takového, mně to přišlo normální list solo, jo. Já jsem myslel, že list nesolo, že to je absurdní. Jako solo list, že to je ten správný ten systém. Proto jsem na to taky dojel, protože to nemohli pochopit, že já jsem tak zvaně propagoval solo, že každé je závislé na sobě a teda právně a tak dále. Jo, jako, že by jako spadnul sám a nestahnul by ty další, jak se běžně dělo. No, to jako to byl můj konec, jo, protože tam se posvátný zákon lana se musel dodržovat tak dále a to se to jak, politicky motivovalo. Nic jsem neřekl. To bylo až v roce 70. No, ano. Ale teď ještě mezi tím bylo takový... Ano. 15 let, co jsi teda Tam byla zvláštní věc, tam bylo 600 hovnolesů, teda Česko i Slovensko, dohromady. A oni se všichni znali a zdravili se hovno zdar. To bylo takové jako teka kruškot, jo, jako když přijdeš do těch tyr, hovno zdar. A to bylo takový poznášející, no bohužel oni zahousli, oni se exponenciálně množili jako potkani, jo, a potom se tam jakoby nevešli. A najednou dole bylo plno, ve zdechy bylo plno, co teď?
co teď jako, jo, Gjár, který jsem chtěl pozorovat západ slunce nad jezerem, najednou jsem byl vyhnaný do zdi, jako proti svý vůli, jo, protože já jsem chtěl v těch horách pozorovat ty niance toho, ty barvy těch ples, jo, těch lišejníků a podobně. Já jsem nechtěl žádný výkony tam jako podávat a tak dále. A najednou, ale proto, abys uniknul z tohohle reálu, tak jsi byl nucený vykazovat jakýsi výkon. To mě bylo teda hodně proti se. Ale ty výkony jsi měl. Ty jsi já nevím, jestli jsem měl výkony, to je těžko říct. To by musel říct někdo jiný. Já to říct nemůžu. Lezl s koncem 50. a v 60. letech poměrně odvážný cesty, že jo? No, protože jsem tíhnul k tomu solovému lezení, tak možná, že jako proto. Ale co se týče samozřejmě toho, co se leze teď, no tak to je bagatelní, to vypadá, jako kdyby jsme měli z nějakých neumětel, jako kdyby jsme hamtali, jak jsem říkal, jako kdyby to bylo pomatlaní těma hovnama. Oni taky říkali, tam vy nemůžete přeskakovat metodickou řadu. Musíte naučit chodit po suti, vy musíte chodit, naučit se chůzi s mačkama, vy musíte vědět, jak za to vzít a tak dále. Oni nás nechtěli pustit okamžitě, jako to nebylo, to jenom pro zvaný, anebo ten, který měl vínové hadr na sobě a který byl teda jaksi ČSTV jako protežovaný, tak ten tam mohl, ale v obyčejný smrtelník, ten musel to jenom ošahávat a jít od válu jako a modlit se a trénovat a jako jo a tak dále a čekat, jo, a jestli na ně přijde řada. Ale ty se svým přístupem k věci jsi byl úspěšně v opozici. Já jsem byl v určitý opozici, protože já jsem si myslel, že ta barva toho jezera je pro každýho, jo, a ta barva toho lišejníku, toho zeměpisného, ale fialkový, že to je celkem pro každýho, no, ale bohužel jako mě bylo řečeno, ne, pro tebe to není. A ještě teda před vojnou, když se zase posunem dál, před vojnou byl jsi někde venku líst? Já jsem tam nosil na terénu, jo, víš? Ne, já myslím venku, jestli jako v Alpách, víš, jestli se dostal. Jo, ne, já jsem se před vojnou nedostal do toho, já jsem se dostal až těsně po vojně. Aha, ale jo, Tatra... a to bylo těsně před zhorou, jo, my jsme se jako do Saska, tak to bylo 62, 63, kdy jsme se zahákovali jako trvale, a 61 jsem tu zhoru potkal v Tatrách. Ještě přesně tak, to jsem chtěl naťuknout, to nesmí to chybět. To bylo hezký. V tomhle rozhovoru, vlastně setkání s tvojí Femme Fatale. Životní partnerkou. Ano, a femme fatale jsem se ptal. Ty poslouchej, a když jsem takhle se budu na ty hraně toho, ty údolky, jak jsem ti tak připadal? A ona pohla, divné chlapíček. Jo, vám, co jsem dlužnej, jo, jako prej divný chlapíček. Takhle se vyjádřila, jo, přesně. A Zora tam seděla v tom šátku. Ona tam seděla jako pecka nabopnala a povídala, no musím přijít, až na mě přijde řada s tím lampom. Co seš blbá nebo co? Když je to pěšky, jdeme. Jesus Maria, přeskočili jste metodickou řadu. Mával. Jo, já jsem naštěstí teda musel utíkat pryč, protože jsem měl službu, jo. A doběh jsem tam pozdě, oni to za mě vzali, jo, už jsem tě prošvíhl. Jo, ale bylo to pěkný, protože a konto jsem přišel k nejfamoznější babě, k jaký jsem já mohl přijít. Vysoko přečnívala přes mě, to byl fantastický člověk. Protože zesnula, tak od té doby jsem pomatený. Ale tak, že není tak, že to pomatený. Není tak. Pomatený, já už nejsem normální. No nicméně, v 63. jste se brali. A od té doby... Ne, v 63. ještě jsme se nebrali. V 63. jsme založili trvalé lezecké spolek a vzali jsme se až 67, protože my jsme to chtěli uložit jako Kyliosová, Boimlera a tenhle ten protopop, jak se jmenoval ten protopop, a tyhle ti, jo, aby jsme byli jenom jakoby dvojice, ale bohužel, oni říkali, prosím vás, nemůžete být na té hromadě, to tenkrát při knížka to jako co ti sousedi si tady stěžilo, že jste tady jako šuplujete na nějakou při knížku, to nemůže být, musíte se vzít. Tak Zora zkoumala, kde to je nejlevnější a zjistila tady v tom Friedlandu za 2 kila oba dva, jo, tak jsme se tajně vzali, ale večer už jsme seděli v Saxonii na Zabilkáčovým prvním přelezu, jo, jako... For Thorstein, jo. Takže všechno, co v horolezecký svatbě patří. Jo, a od té doby jsem vlastně lezl většinou s ní. Peťo, v 65. se natáčela Smrt na jehle, taková detektivní povídka, no, kde jsme taky svoji roli. No. Řekni nám to pozadí toho všeho, jak to tam ten Lipskej, Kostka, no, a Spol. Ten byl úplně ožralý a on nevěděl ten svůj text, já jsem musel napovídat. Já pám,
A je to obyčejná jednička a tak dále. Jo, on byl tak ožralý. Oni totiž měli vysoký, oni měli, já nevím, 1500 za den, že jo. Já měl za den 350, že jo. Jo, včetně teda toho pendlu. Nicméně to na tu dobu bylo i tak hodně peněz, jo. To bylo dobrý, protože to bylo jako jeden měsíc v tomhle, přes prázdniny. To bylo krásné přilepšení. A ty tam vlastně exceluješ v té scéně, vlastně když se rozluští celá ta zápletka, kdo je vrah, tak ty tam děláš ten kaskadérský no, kusek. No tak to teda. Notabene, dlužno poznamenat, že dost, jako, je to nesmyslně napsaný, že jo? Jako reálně. No já jsem povídal tomu Novákovi, ty poslouchej, pane Rejšo, to je úplná kravovina, to nemůže být. Nikdy nikoho nezapichl tady takhle tohle, nebo jako ten Messner, že odřízl tam toho chlapa, toho Egera, že jo? No to neexistuje, kde by ten Kudlu měl, že jo, připravil. To není možný. A on povedal, ale prosím vás, pane Šprachta, oni ty lidi jsou načisto blbí, oni to zežerují z navijáky, oni na to půjdou, oni to nepoznají, jo? Hlavně, že to je dramatický a tak dále. Metněte se tady tím pendlem a tak dále. Já jsem poprvé vrazil nohama do zdi a myslel, že mám zlamaný hanáty, protože to se prověsilo, to bylo mezi stromama. A já jsem vrazil rovno do zdi, že jo, malým rypákem. A po druhý jsem to měl pustit, on je to prohnulo dozadu. A ty vole, kdybych se neudržel tam, tak jsem zaučel 20 metrů a už jsem tady nepindal, jo? To bylo drsný. No, a dali mě za to 3,5 kila, teda na vrch ještě, jo? To bylo hezký od nich, no, ale 3,5 bylo málo. Kdyby dali 3,5, to bylo buď a nebo, jo, málem jsem šel dozadu. Potom Zora se málem udusila v rakvi, poněvadž oni ji nesli, protože byla nejlehčí v rakvi. Zora tam byla taky. No a oni ji přiklopili. A jakož byli ožrali, tak na ní zapomněli a ona byla asi 40 minut bez přístupu vzduchu a teď říkala, já jsem myslel, že tam nějaký zvonec, abych zatahala jako v tom kričtl, v těch čtyřech klíčích, že by zatahala za ten zvon, tam žádný zvonec nebyl, tak se tam dusí a konečně ji odchlipli, jako z toho, ona už byla bezvědomí skoro, jo, a tak dále, no to bylo tohleto. A Péťo, v který době a kde jsi byl na vojně? No jo, já jsem byl Dukla Poprad, ale čert ví, jak jsem se tam dostal, nic jsem nepodepsal, to znamená, někdo mě tam musel dostat a já tuším, kdo to byl, Kysibelka to byl, o ty Hládkovi ten chlap, o ty Kysibelkovi, jak se oni vzali a za 3 měsíce byli od sebe, my jsme se vsadili, za jak dlouho to bude, bylo to asi za 3 měsíce, no tak ten mě tam asi dostal, jenže oni nás odvedli do Cvolnu, do Alcolu, do Zvolena, takzvané Alcol za Maďarovnu. No a teď stalo slunce, jo? A teď já jsem tam nemohl vydržet, jo? Protože to bylo na hovno tam v tom hore. Tam. A teď jsem utekl a davaj do Tater. No, tak tam byla nějaká baba, tak já jsem teda jel nějakým autobusem, tam jsme rozjeli chlapovi hlavu, ten měl placatou hlavu a ten to byl takzvaný Cyrilek. Jo. Pak jsem spadl po pás do vody a pak jsem latrino vlezl do toho do hotelu, já to se snažím zrychlit, do té vrátny a tam mě vyhmátli v 5 ráno a řekli, lupič a tak dále. No ne, prostě. A tak jsem se přemístil do Tater. A co teď? Počkej, teďka to by nějak pokračuje, no ale jak? Teď jsem to zapomněl. Jo, teď to pokračuje v těch Tatrách. No ta baba mě honila samozřejmě v těch Tatrách, ale ty jsi se ptal na něco jiného. Ale teď mě řekni ještě co. Opakuj to ještě jednou. No jak z tebe udělali mrtvolu, když se pak vrátil na to. A teď jsem byl vlastně asi 6 nebo 7, protože tam byla kalamita. A ten vůl... náčelník horské služby napsal, že tam zůry sněhová výchrica a že tam je nemožné, jako tam nepremává tam nic a tak dále, jo, aby mě jako kryl, jo, mezi tím. A že jsem se zrutil a jsem těžko zraněný a že jsem potom podlahol tomu zraněnému v Popradské nemocnici. A to otentoval nějakým způsobem, já nevím, jak nějakýma vysílačkama tomu našemu starému. A teď já přijdu do toho Zvolena zpátky, přelezu plot, ne, a říkám, ty vole pruser, ty jsi byl nezvěstný týden, ty budeš degradovaný a nejenom to, ty budeš do basy, ty vole. Tak co teď, tak já jsem ještě tu noc šel za tím starým a zaťukám, no, vstupte, volá ten vůl, jo, a teď se takhle napolo vstyčil, celé zavalitej, jo, jako takový polo, tenhle ten, jako Jezus Maria Josef, jo, pravděpodobně, on nebyl blbý, on byl učitel. A jak se takhle vstyčil, byl vidět, jak má ten, pod tím polštářem ten tu bambitku, jo, a pak,
čo chcete, a tak dále. A jo, a on zařval, akože jste tu, jste mrtví, jo, a on mluvil, že po mně, jo, a já pomluvil, no to jsem já, no ne, jsem mrtvý, to jsem já tady, jo, povídám, jo, tak jsme se nějak nemohli dohodnout. A nakonec jako změknula, a nebyla v tom žena? Pam, jo, bola. Jo. Ty, a už, choďte, uvidíme. A jo, žádná degradace, ani žádné zavření, nic nebylo, ale ten, který na mě upozornil, dostal 10 dní ostrý basy, ten Alan, jo, který říkal, že jsem nezvěstný, protože já jsem utekl z ošetřovny, jo, rozumíš? Tak takhle dopadla tato, jak jsme rozjeli tomu tu hlavu, jak ta baba, jak tam byla ta kalamit. Pozor, tam byly 10 metrů vysoký mantinely, jo, ve štrbě, jo, a tak dále. Sim. Tak to byla tahle ta veselá historka s tou mrtvolou, jo. No. Ako, no jo, on zařval, akože se tu věc, ten mrtvý zařval ten vůl. To bylo, já vypadal jako debil, to bylo naprosto neuvěřitelné. Dobře, zkusíme zase téma trošku ostřejšího, ještě radažení, nebo já nevím, jestli něco ještě ostřejší než teda černý humor, ale ty estébáci, komunisti a vlastně ten tvůj zarach. Ten přelom těch 60. 70. No let. No a to máme teda 71 až teda, jo. Protože ten 68. jsem ještě nějak přečkal a to vypadalo poměrně dobře, protože my jsme měli pas, jo, a tak jsme jako vyjeli do Alp, jsme tam něco ještě vylezli, ale najednou v roce, oni se jako oklepali z toho 68. A řekněme, 69, 70, začali to utahovat ty šrouby, jak říkáte. Chrost tam, začali utahovat ty šrouby. A kdo se jim nelíbil, to znamená pochylej, potkan a tak dále, pepek skákavý a tak, tak je začali po achilovkách. Jo? A zvláštně, já jsem si myslel, že na Zoru si netrefno. Ale jo, oni si trefli i na Zoru. I Zora jim pila krev. Jo? A vzali nás hákem, no a ještě poslední záchvěvy byly 70. rok, to přijel ten Gottlieb, tam nafilmoval Zoru, jak leze toho kápra, že jo, to byl jako to byl třetí nebo čtvrté bezuzlíkové přelez toho kápla, jo. Do té doby se uzlíkovalo tam to byla tektonická deska, kde byly jenom nepatrné dírky. To by musel být 9 plus lezet, takové tenkrát nebyl, především nebyly boty na to, jo. A pak ta Zora, ta nafotila, to bylo dobrý, pak jsme dostali to pozvání gratis na ten Everest, na to Kumbu, že jo, na ten Amadablam Everest. No, to už odevřeli, to už jako roztrhli, jo. Nám to přišlo, to bylo jednak oficiálně, jednak nám, to naše přišlo rozlepený, no a pak mě poslal veselý ten udávací dopis. No a to bylo úplně jasný, jo, že jsem v prdeli. Jo, já mám distanc za propagaci sololezení, veřejno propagaci sololezení do odvolání, ale ve skutečnosti do od úmrtě. Jo, protože jsem přišel v opasvo a když jsem vrátil, devizák bych vrátil, tak beznadějný. Nic. To bylo posichrovaný, tam šel ten kuchta, šel tam, ale nic jsem neřekl, do prdele, teď jsem neřekl nic. Já nechci jmenovat, protože oni mají dlouhý pazovry. Ještě by mě dal k soudu, já nemám peníze. Jo, jeden žije v pohodě, prej pojď na pivo a tak dále, co jsme si, to jsme si terašky se majorem a v pohodě. Jo, ale já ne, já pivo nepiju, ale teď pozor, teď šli a ten udávací dopis jsem, mám v hlavě, můžu recitovat, bylo to, jmenovalo se to psychologické rozbor osobnosti PP. Nikam ho nesmíte pustit, jelikož by dělal ostudu naší sjednocený tělovýchově. Jo, a tak dále. Takhle to zhruba, jo, takhle to je výtah z toho. A vlastně a další dvě desetiletí jste byli sezónu odcházeni. Jízerky zbyly, jo. Protože tam seděli tyhleti, kteří nám likvidovali těch 26 přeskoky, jako hodili do koše, u nás prý se neskáče. No tak jsem samozřejmě tam tudy cesta nevedla. No tak jízerky, no tak tady taky. Tady najednou zjistili, že škodná v revíru, k se mohli posrat, jo? Jako taky. Ale přitom v těch jízerkách tam máš okolo 1000 prováčů, ne? Asi tak, no dokonce může být i až 1600. Protože víš co, já, aniž bych si chtěl kor jako nafukovat, jako holu poštovní, tak já jsem měl určitý období, že když jsem někde chtěl vylézt, tak jsem to prostě vylez.
jo, tam se dodatečně dostala určitá fazona. A to už nemluvím o té Zoře nakonec, že jsem byl na ní závislý, všechny rajbasy dolizala ona potom nakonec. Já jsem zvadnul, že jo, já jsem kolem roku 2007 jako zvadnul 8, no a byl jsem závislý na té Zoře. Od té doby teda vím, že to byla osobnost, protože ona se neprojevovala, ona se netlačila dopředu. Až viděla, že jsem v prdeli, tak nastoupila. Dobře, a který jiný v oblasti ještě? Kde máš, že když se podívám do tvýho lezeckého deníku, tak je to velice pestrý, tak? V Americe, v Sasku, v Americe i věže, přeskoky, no, z roku 2003, řekněme v Alpách, jo, a v Tatrách asi 12, ale ty jsem já nenárokoval, protože jsem si myslel, že podle Kugio v horách nemáš uplatňovat výkon, jako to vyvoláš kupčení, vyšlená konkurence, tím brzce skočí na hrdlo. Tak toho jsem se držel, takže tam má nějaký 6+, to má někdo jiný, jo? A bylo to docela dramatické, protože to jsou free sola, jo? Jasně. Ale ty jsem nehlásil. Dobře, Petře, blížíme se ke konci. Ty jsi ještě fenomén v jedné disciplíně, a to jest přeskoky. I film Jump z 90. let, no, dělali Američani. Ty jsi už s těma přeskokama začal v první půlce 60. let, jo? Byl jsi takový průkopník. Přeskoku, tak já se necítím jako naplněnej nebo něco tak. Aha. Já jsem se tomu nevěnoval systematicky, jo? To nebylo. Já jsem měl dobrý odraz, protože když bylo na tyršáku, když jsem byl, tak my jsme měli 5,5, jo, jako limit. Tak to jsem skočil ze 3 kroků. No tak samozřejmě jsem věděl, že jako těch 5,5 skočím i na ty věži, jo. To nehraje roli nějaká expozice, jo. Buď to skočíš, nebo ne, jo. Tak ještě teď jsem, letos jsem začal přeskokem, jo. Ale ne, systematicky to dělat, jako třeba některý ty saxovní, kteří byli víceméně atleti, jo, kteří jako nelezli a třeba jako vynikli těch kroků. To se mně zase nelíbilo, já jsem chtěl být univerzál, jako les v ledu. Hlavně se mně líbilo les ve sněhu a ledu, no, to jsem bohužel, to jako to bylo probenděný, jo, to tak Zora taky toužil po ledu. Kdo by netoužil po ledu, po krystalech ledu, no, ale to sněhu, vám, jo, každej, jo. To vám típli, ale každopádně seš s těma přeskokama poměrně známý, takže tu stopu jsi tam nějakou nechal. Že? No možná, že tam něco je, co by se jako udržalo, to jsou ty free solo přeskoky, jo. Já jsem byl schopný třeba, já nevím, ožrali, třeba skočit pospátku, jako s vrutem, jo. Taky poslední velký přeskok, jako prvo přeskok byl v Krasu, a ten je s vrutem, jo, jako solo a s vrutem 180 stupňů. To je na filmu, to Zora na filmu, no to je syn ve sloupu. A to je ze zdi, s vrutem, to úplným vrutem, je to docela zajímavý. To ještě nikdo neviděl, to si schovávám. Aha, no vidíš, to jsem taky ještě nevím o tom. Ne, to nikdo neviděl. Mhm. A Zora, jak leze vodopády, jak probublává to vodo, to ještě taky nikdo neviděl. To ještě pořád říká, nikomu to neukazuj, protože on by to vzal a napsal by na to celčko a řekl by, to já jsem na to, ne? Tak jako to ne, jako jo, jako vismajor, ne vismajor, notabene, jo, tam ty někdy ty soplový, a no, nic jsem neřekl, jo. Dobrý, a vlastně čeho si nejvíc vážíš? No toho vodopádu tam, jak jsme se skoro zabili tam, to bylo drsný, protože já jsem skoro šel a v posledním momentě jsem se zachránil. Ten vodopád na tom St. Leonhard špice, tam to bylo buď a nebo, jo. A čeho bych si vážil? No v Sasku teda takzvané Verborgene Rissna Max und Moritz, ne Max und Moritz, já jsem Max, jo, Moritz se neznám, já jsem Max. Ne, podle Maximiliána teda císaře, že jo, prvního Habsburského, no tak jo, to mě podle toho, protože oni říkali, to je velká osobnost, jo, no, s tím Dürerem dohromady, tak mě pomenovali potom Maxovi, a to je ten formel, to byl tenkrát nejtěžší solové přelez v Sasku, 9A, jo, no tak toho si vážím, pak jsem hodil tlamu a vzepnul jsem se a znova na ty rakovině, jo, jsem se vzepnul jako znova. A čeho bych si vážil? No, ty Zory bych si vážil. To byl největší můj úspěch sehnat tu Zoru. Určitě. A teďka
se věnuješ sepisování... No bohužel, mě už je nic jiného nezbývá. Povídek v podstatě svých pamětí ve formě beletristický. No ani ne, ale tak těch zhorčinek spíš, jo? Těch svých, to jsem zatím, to mám začátek, to znamená požár nesmyslu a smyslu. A to nejsem moc daleko, jo, jako, jo, takový ty sny a to taky mám rozdělání. Ale tu mám vlastně hotovo, kromě ilustrací, to jako komik stop furt není. To nemám hotový. Až to bude hotový, třeba to vydáš, ty vole, jo. No uvidíme, já myslím, že to určitě třeba spatří. Třeba to vydáš, ty jsi takové rozjeté, třeba to vydáš. No. No to... Já tady křičím jako kleštěnec vysokým hlasem, to je na hovno, jo, tak se musím zase jako usměrnit, ale to mám teda krasopisně jako přepsané. Je to jenom tuškou, ale to se nechá zvýraznit, že jo, překopírování. A to je opravdu portrety baby, která vysoko přečívala přes mě. To byl člověk, který byl daleko dokonalejší než já. Já myslím, že vy dva jste byli jedinečný splynutí. A... Já nevím, splynutí duší od toho Švaxe Mabinského. Já si nejsem tak jistý. Já mám dojem, že jsem za ní plandal. Že ona byla daleko lepší. Tak si to myslím. Nakonec. Víď, vem si to, že všechny rajba si musela dolezat nakonec. Ona, já už jsem se potácel. Já už jsem měl švindla. Já už jsem měl motolici jaterní. Všechno dolezla, mám to natočený, ještě to nikdo neviděl, ani ty, ani von, ani nikdo jiný. To já myslím, že to bylo pěkný vyznání takhle nakonec. No já jsem měl vlastně hezký život. I přesto, že mě teda hákovali přes ty achilovky a tak dále, tak jsem díky té Zóře, která to musela nakonec zjistit, já jsem jí to zatajil nejdřív, že mám nějakou disciplinárku. Tak. Nakonec to musela absolvovat a přesto si myslím, že jsme měli hezký život, že to nebylo špatný. Jo, já bych to absolvoval znova, možná tu válku, no nevím, to bych si možná odpustil, jo, tu babu Mary s toho babu Mary tam, jako těma polema, teď to tahnou tam ty bágly, ne, to asi ne, a smrti Zoji, pane bože, od té doby jsem v celé smrti, tak to taky ne, jo, ale to mezi tím, jako to, jako všechno bych znova klidně absolvoval. Každopádně se to krásně poslouchá a bylo by to na několik dílů, ale děkuju, Peťo. No, a těším se.